Once the city used to pulse with energy. Dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge, between the gloss and the reality. The mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and routes to escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive. Takže já vás zdravím u historicky prvního let's playe na hru Mirror's Edge na tomto kanále. Já jsem Bucket a vítám vás teda u téhle hry, kterou teď budu asi natáčet jako sérii. Takže doufám, že vás to bude bavit. A že to pojede hladce. Ne. Nebo jo? Jo. Já FPSka mi běží docela vysoko, ale mám problém s tím, že já jsem si je nastavil předtím jakoby hodně nízko, že jsem tam měl z nějakých 60, tady si udáme všechno. Fajn, takže uvidíme, jak to poběží, snad to bude v pořádku. Jestli by mi mělo dělat problémy to, jak mi to omezuje ty FPS, tak bych již tak ještě zvýšil. Fajn, takže, no. Ne. No, opět, ty vole. No, tak snad to bylo jenom zase chvilkový, nechám, proč se to děje. Jo. Takže tady uděláme teda ten menší tutoriálek, protože já už jsem to teda, no, jak říkám, já jsem to dlouho nehrál, takže si to za sebou muset trošku dostat do ruky. Fajn. Dobrý. Dobrý, tak. Ještě tady nějakou tyč. Tak šup, ať se může vrhnout na příběh. Doufám, že spadnu dolů. Hezky. Tak. Fajn. Fajn, takže omlouvám se za střih, ale musel jsem si tu myš trošku přenastavit, stačil menší zásah do nastavení hry, takže snad už je to v pořádku. Bože. No, tak to jsem zvědavý. Pojď ty svině. Dobrý. Ano, málem jsem se tady z toho udělal, jelikož bych to nechtěl opakovat. Takže tady to přeručkujem. Dělej. No tak, už je tutoriál pryč. Ať už je ten tutoriál pryč. No, to si děláš srandu. Tak pojď. Tak pojď. To nedáš, Olio, podám tati, uvěř mi. Zklamám si. Fajn, takže tady to bude trošku delší. Snad nemoc. Tak jo. Jo. Tady to oseru, ne? Hezky. To docela přelomová grafika, a to jak je to už docela starý. Tak.
Jinak jedu to na high a mám zaplay ještě i physics, jestli někdo z vás neví, co to je, tak to je... No, pojď. Tak to jsou taky ty drobnosti ve hře, jako třeba kouř z komínů a takyhle ty hovadiny, co by měly zatěžovat systém, ale já nevidím žádný problém, takže... Tak. Co? Hezky. Ať. No, doufám, že náplní dnešního dílu nebude jenom tréninkový areál. Snad aspoň ještě prvních pár skoků za mise, že už bychom mohli dát. Tak pojď. Kopačku na držku. Kopačku na držku, tak. Fajn, takže to vemu. Dobrý. Tlačítko myši taky zahodit nebo zbraň. Použít tlačítko myši jedné, ale nezastřelit se ve zbraň zahodit. A co když se stane, když ji zastřelím? Aha, takže ji nezastřelím. Fajn. Takže tady asi žádný holuby nebo ptáky radši. Jo, peříčko. Radši hantit nebudem, tak. Pojď. Hezky. Já už jsem se, že si zase zastřílím, tak nic. Dobrá práce, R. Jaj, ty čupko. Malý režim. Pojď. Vypadá to teda dobře. Urá. Konečně po tutoriálu. A nazdar. Pokračovat do hlavního menu. What the hell is this? What the... Jakože to nemůžu kliknout, nebo tu myš zase nevidí. Jo, můžu. Akorát, jo, ta myš je bílá. Takže pokračovat do hlavního menu. Hrát kapitolu a okraj, ano. Takže s tím se nepočítal, já jsem dal teda jakoby nahrát kapitolu a dal jsem tréninkový areál, nevím proč to teda je. Fajn, tohle tady asi je. Chodí obchodní čtvrť 13:50, prosím. No tak touhle dobou už teda u mě není 13:58, ale tak OK. Aha, dobře. Sorry, vole. Nahoru. Bude blízko, jasně, jak to postanou zásilku. Jo, tady. Výborně, veď. Fajn. Teď předpokládám, že nahoru. Doufám, že nahoru. Jo. A tady. Spadni. Spadni. No, nespad. Tak, fajn. Pojď. Skvěl. Pojď, to nedáš. Aha, trep se. Ne! Takže první fail. Tak z ní byl trošku menší okurkový salát a kebab do ruky. Jelikož je to Japonka.
Tak fajn, vať. Jak už se trefíš, pojď. Já skočím přesně v nízdí to. Až prdel, Tak znova. Teď už to udělám velice profesionálně, no, abyste si nemysleli, tak tady ty pokusy, co jsem teď dělal, tak to bylo samozřejmě, že jsem to udělal schválně pro pobavení. Určitě. Ne! Jo, to jsem taky udělal schválně. Jež sereš. Fajn, takže tady ten díl bude opravdu plný naplňujících zážitů a okamžiků plných motýlků a rybníků a krmění holubů. Fakt super. Bum. Takže... Po vysílačkách, co mě zajímá nějaký vysílačky. Fajn, pať. What? Utoč! Jo, hudba jak v japonském pornu. Utíkejte. Kradou mi moje auto. Utíkejte. Pomoc. Fajn. Pěkný, kam, jo jsem. Bum, hezky. To dokonce i umí kopat. Pojď. Jo. Jdeme, pojď. Jo. Tohle to byl legendární přeskok. A tohle bude legendární skok, pojď. Hezky. Nic. Kam teď? Jo. Tak. Pojď kopačku. Oj, pojď. Tam je další adept, pojď. Lidi zmrde. Oj, do piče. Už mě vidíš, tak mi pomož. To jsem udělal hovadinu. Neudělal dobře. Jo, takhle skákat přes zábradlí jako umím, ale nechci se vytahovat. Fajn. Hrajou tvrdě. Get out of here. Jo, pojď. Mami, já chci taky takový vrtulník. Nemůžeš mít takový vrtulník, ale já už ho mám. Visící Kung Pao z vrtulníku. Zdá se, že se nepustí. Já nic to oni. Ne. Takže já vám díky za shlídnutí. Doufám, že vás to aspoň trošku pobavilo. Byl to teda první part plný failů a hrozně moc se to z začátku nepovedlo. A to je jedno. Takže já vám díky, like, koment potěší určitě a těším se příště u Mirror's Edge. Čau.